Začal jsem jako obyčejný makléř a prošel jsem si všemi kroky až do současné pozice ředitele a jednatele společnosti Reality 21. V roce 2006 jsem se ujal této funkce a od té doby vedu tuhletu kancelář a je to pro mě velká výzva každý den a samozřejmě velká podsta vést partu lidí, kteří tuhletu práci chtějí dělat dobře a profesionálně. V roce 2009 jsme vstoupili do sítě Century 21, do vlajkové lodi realitních kanceláří na celém světě a byla to pro nás výzva a další krok, jak se posunout v profesionálním realitním biznisu dál. Již v následujícím roce 2010 jsme se stali nejúspěšnější kanceláří sítě Century 21 a získali jsme i významné mezinárodní ocenění Centurion, které dostalo jen několik kanceláří z celého světa. Každý den dokážeme prodat 2 nemovitosti našich klientů. Jsme rádi, že jsme schopni uspokojit potřeby a přání našich zákazníků.